nebylo, byla jedna matka a ta měla dvě dcery. Jednu vlastní, ta se jmenovala Olena, tu velice milovala. A druhou nevlastní, a ta se jmenovala Maruška. Matka měla raději vlastní dceru a tak těžce nesla, že Maruška roste do krásy, zatímco její vlastní dcera Olena moc krásy nepobrala. Olenu rozmazlovala, za to Marušku stále byla a dávala jí nejhorší práce. Jednou v zimě, když bylo plno sněhu a mrzlo až praštělo, poručila Olena Marušce. Mařeno, abych byla ještě krásnější, chci si dát zapás kytičku fialy. Jdi do lesa a natrhni mi. Ale sestřičko, kde mám teď v zimě hledat fialky? Neodmlouvej, a přivez je, nebo tím vlasivičku. Maruška se prodila sněhem a plakala. Prodila lesem, měla hlad a třásla se zimou. Na vrcholu hory spatřila veliký oheň. Najednou opět zahlédla světlo a došla na louku,
izbe hořela vatra a okolo ní sedělo těch 12 mužů. Dobrý den, dobří muži. Můžu se u vás na chvíli ohřát? Můžeš, ale co děláš sama v takové zimě v lese? Jdu sbírat jahody. Ale koleno s macekou mi to přikázali. Ale leden už věděl, kolik uhodil. Pokynul červnu a ten se ujal vlády. Všechno začalo kvést a potom zrát. Najednou před Maruškou začaly růst velké jahody. Ta neváhala ani chvilku a začala je trhat. Pospěš, Maruško, pomni, tak tu bude za zima. A tak Maruška poděkovala a běžela domů. Sestra Olena i Maceka se zase divili, že tento úkol také splnila. Najedli se jahod a byli spokojené, ale tahle spokojenost opět dlouho nevydržela. A ženo, dostala jsem chuť na jablka. Stejně jak nemáš to na práci, jdi do lesa na trhej. Maruška se snažila sestru přesvědčit, ale nebylo jí to vůbec nic platné. A tak se s pláčem opět vydala na cestu. Zase dlouho bloudila ve sněhu, hladová a zoufalá, až opět došla na louku, kde hořela vatra a okolo ní sedělo 12 mužů, 12 měsíčků. Maruška se opět zeptala, zda se může ohřát, a pověděla mužům o tom, proč musí domů přinést jablka. Měsícům se Marušky opět zželelo a tak leden pokynul svému kolegovi Září. Ten máchl kyjem a začal všechno okolo hučet, poté kvést, zrát, až byly vysoko na jabloni zralá a krásně červená jablíčka. Rychle si je setřes, Maruško, a utíkej domů. Maruška rychle natrhala jablka a spěchala domů. Maceka s Olenou jablka snědli a Marušce vyčetli, že jich přinesla tak málo. A vzali si koš a že se vypraví do lesa sami. Rodili se sněhem, až došli k velikému ohni. Okolo na 12 kamenech sedělo 12 měsíců. Obě ženy přistoupily k ohni a nahřívali si ruce, ale ani nepozdravili. Co to tady hledáte? Co je ti do toho? Zášku, stane se sám po sebe. Ale leden rozhněvaně máchl kyjem nad hlavou, nebe se zatáhlo, zadul ledový vichr, sypal se sníh a nevěděl ani na brod. Maceka s Olenou bloudili lesem a cestu domů už nikdy nenašli.
Maruška čekala celou noc a čekala celý den. Večer se pomodlila za matku i za sestru a odpustila jim, že ji tak ubližovali. A od té doby Maruška šťastně hospodaří v Palouchce a nikdo jí už neubližuje.